Můžu Hádrný tam místo CS jednoho Leoše. Ten kebab zní, kebajzník. Kámo, kebab. Ale už může. No, tyjo, zdržel okay. Prostě. My jsme si jeli i to Agario, baby. Ondrášek CSO a Kali nebo Res mi dají Chiefa. Teda Germany nezněl teda úplně nadšeně. No, no protože, musím, ta víš, to, je to, musím vysvětlit tohle. Protože jako čekal, co bude říct, jako čekal, co mu řekneme. Prostě čau, my jedeme, vy vykrýváte, hotovo. Byla diskuze mezi tím, co a jak se pojede. Prostě nesklamaný z toho, že jim to tam budeme se vysvětlovat asi. Zase hraju šarvátky. Já to chápu, jako já bych jim tu bitvu klidně nechal, pokud by to mělo být nějaký problém, ale tohle je přesně jako přece daný, ne o tom. Ano. A zrovna si myslím, že se nám jako docela daří, že máme asi, já nevím, z 5-6 bitev 5 výher, tak... Kolik dnů jste minule potřebovali bodů, abyste se udrželi denně? Stovku si říkal, 110 nějak, ne? Jo, kolem stovky myslím, no. A ono to lehce roste, tak... Já vím. Podívej se na Kvíka. A hlavně teď je 10 000 licencí, že jo, takže to je... To no, takže... No, tak, když jsem byl u Kvíka, tak bylo kolik? 6 a půl? 6 tisíc. 6 tisíc bylo v létě. 8 tisíc bylo v zimě. Ale přidával se hodně klanů a migrovali se hráči, že jo, na EU, takže já si myslím těch... Ne, počkej, kecam, byly 4 tisíc. Tam bylo přece hodně těch aukcí. Jo, 4 tisíce. No, takže já si myslím těch 100 bodů denně. Minus asi nějak. Uvidíme. Jsou stránky, kde se to dá snad. Paši, čeku. Tam rozbil. Co? Máš čaj, ne? Kafe mám. Kafe, jo, aby neusil jako registr na klávesnici. No jasno. To fakt Vašičko, chudovátý. Ty magore. Tak co, jak dopadli kluci? Zpět se jsem vedl proti CSA. Drželi se díl, než bych čekal. Já to sledoval po boku, kdy už konečně prohrajou. Tak hlavně, že prohrál. Že víc jak 3 minuty, jo. Jo, asi tak... 7, 8? Dobrej, jdem lavou vrch. Zebrom. Nějaký Turci, tyjo. Na ně vytáhnem latinku a vůbec nebudu chápat. Hej, Ave? Ano. Neměl jsi tam do 2 marky na tom Ebrovi? Ne, já Ebra hrám len za zábavy. No, já myslím, že tam měl. Mají 1130 elo. Prďo tam mal 2. Prďo tam mal 2 marky. Zase Ebři stejně, nebo? Jo, no takhle, jeden sem, druhý sem. Mně přijde, že nám tady ta strata zatím vychází. No uvidí se. Kali boss, ne dobrý, ale se ty vole, jsme ještě. Já jsem koukal úplně do prdele, sorry. Já jsem si myslel, že už to tam zahrál, to jo. To bylo ave. Čo je? Zajímavá cesta teda. Aha, pozor. Je to rychle, že? Jdou asi? Jo hoši, ty CSa potřebovali jste dali nástřely. CSa nástřely s Chiefama. Musí dostat hroznou bídu. Naše CSka vypnout. Sorry, yeah, prepač, ale... Hoši, proč nedostali víc? Vy dostali nič. Proč nebyli vidět? Opatrně, jo? Já bych šel do nich prostě, jako... Ne, nebo... Nechceš, ještě nevíš, nechceš. Ještě nechceš, nevíš, co tam mají. A? Chiefy na druhé straně. Hoši, to CSO, pojďme to CSO. Pojďme udá soustřel. Hned kopcem. Tak někdo ke mně. Eber. Druhý. A CSka nás nebudu pušovat. Nice. Pojďme vyjet CSa. A pojďme ty CSa soustřeli, jo? 1200 tam vzadu, 1200 tam vzadu, promiň Ondrášku. 500, jedna mám. Skoro mrtvý zádu, nice. Tady to CSO. Tisíc. Tady ten mid, musíte asi nějak začít zkoušet hrát. 100. No ne, ještě vydržte, ještě to držte na tom midu. Dopnu ten one shot. Tady tam vzadu. Fury dopne, že? Na treku to CSo. 1100. Má znova trek. 600. One shot. Nice. Další, 1500. Vzor, dospotil jsem tam. Kdyby náhodou. Počkej, 700. Musí tam vyhrát. Na ránu 300. Já jdu po ní. Dobrý, super, 1100. To už mají.
Envril dopředu. My můžeme tlačit na ty čípy, ale... Ale oni už mají hele všechno za to, ze zhora bychom na ně mohli, protože oni všichni koukají pod kopec. Jo, tak jejte, jejte, čífy tlačte, čífy tlačte. Envril zabít. Dopínám toho na ranu. Mrtka prostě. A vyřeš to CSA. To je dobře, to zaknutili. To je CSA. 2, 4, 6. A jsou zavřený, ty jo. Jo, to už je GG. No. Dva, nemůžu počítat. Kterou let za kongo, když tam? Já vám ho vyžeru. S dovolením. A 500 kongo. 7 CSek, my jsme měli kolik? 7. Jo, to bude náš nástřel. Jsme frajeři, dobře umíme tradit. Já si taky myslím. To je o skillu. Je to tak? Jak nikdo nevíte, hečko do toho kongo, ne? Jo, dáme si hečko. Praže už nás umřelo 6. Chudák ten Demolition, spravili jste s něho hambáč. Já si. Body. Jak mu zbylo to jedno hápko, ty vole. Pěkný. Dobrá hra toto byla. A to říkáš nám nebo do toho svého videa? Vám. A čekám, že si jako pozdravice nechcete. Tak zárek párek, ne? Ne, to jsi musel mluvit přes kvéčko. Takže čau, Westfield jdeme. Takže čau tě lidi a zdravím vás u nového videjka. Moje jméno je Furiman a dneska vám ukážem, ako vyhrát Westfield. To je paráda, když máme na bitvu 10 minut. Jo, 10 minut, super, taky si odkrč. To máme akorát tak na nějakou minigamesku. To si rozhrát pro Blox. Ty balosky.